Hezký den, dámy a pánové, mé jméno je Stanislav Novotný, se mnou je tu můj kolega Jan Kopřiva a my vás vítáme u další epizody, ale v Security Castu. No a začneme hned updatem k útoku, který ochromil systémy společnosti Canon. Minulý týden v pondělí totiž poslal Canon interní informaci ohledně obnovení svých systémů. Podle toho e-mailu to vypadalo, že se Canonu podařilo obnovit většinu svých systémů. A to za celkem krátkou dobu po útoku samotném. No a proto spoustu lidí došlo k závěru, že společnost Canon zaplatila výkupné. To se ale nakonec ukázalo jako nejspíše špatný odhad. Skupina Maze totiž začala na dedikované webové stránce následně publikovat ta ukradená data. První várka má velikost přibližně 5% celkového objemu těch dat, což je nějakých 2,2 GB a obsahuje hlavně marketingové materiály, videa a soubory, které souvisí se webovou stránkou společnosti. Canon USA e, neobsahuje na druhou stranu žádná citlivá data, jako jsou například finanční plány nebo osobní údaje zaměstnanců. E, Canon tuto odálost zatím nijak nekomentoval a tak o důvodu publikace těchto souborů můžeme jenom polemizovat. E, ty máš nějaký osobní tip Honzo, k čemu tam mohlo na pozadí dojít a jak je vlastně možné, že se Canonu podařilo obnovit své systémy za celkem krátkou dobu? Je to z mojí strany samozřejmě pouze hypotéza, nicméně nelze si to vysvětlit jinak než jako aplikaci záloh. U kanonů jakožto technologické organizace lze poměrně rozumně předpokládat, že měla u svých systémů pravidelné zálohy a přeci jenom je pro ně podstatně jednodušší respektive levnější ty zálohy zpětně obnovit než platit autorům a provozovatelům ransomwareu tomu by odpovídalo samozřejmě i to, že následně skupina která stojí za ransomwarem Maze publikovala ten první balík který je s kanonem spojený uvidíme jak se bude tahle situace dál vyvíjet u zpráv spojených s ransomwarem ale ještě chviličku zůstaneme, protože britská společnost Topline.coms v uplynulém týdnu publikovala poměrně zajímavý výzkum, na základě zákona o svobodném přístupu k informací se tahle organizace dotazovala všech britských univerzit ohledně toho, jestli měli od roku 2013 nějaký incident spojený s ransomwarem v rámci svých systémů a sítí. A výsledky jsou poměrně zajímavé. Přibližně třetina dotazovaných institucí se s odvoláním na citlivou povahu těch dat, na které se dotazovatel ptal, rozhodla ty informace neposkytnout. Nicméně zbylé instituce poskytly mnohdy velmi překvapivé informace. Celkem z těch dat, které se podařilo nazbírat, vyplývá, že nejméně čtvrtina všech britských univerzit zaznamenala v posledních sedmi letech alespoň jeden ransomwareový útok. Mnoho z těch institucí zaznamenalo takové útoky opakovaně a co je asi nejpřekvapivější, rekordmanem pomyslným v této oblasti se stala Sheffield Hallam University, která dle poskytnutých dat zaznamenala za posledních sedm let celkem 42 samostatných incidentů, kdy v sítích nebo v systémech, které provozuje, byl ransomware. Hezky to ukazuje na situaci v akademické sféře, o které se moc nemluví. I vysoké školy jsou totiž velmi častým cílem útočníků v rámci ransomwareových kampaní. Lze jenom hypotetizovat, zda je situace podobná i u nás, ale ruku na srdce asi by mě to moc nepřekvapilo. Pojďme dál. Tentokrát se podíváme zpátky do USA a to na populární aplikaci pro distribuci videoobsahu TikTok. Ta zažívá po obrovském nárůstu popularity čím dál tím více problémů. V USA se nyní spekuluje o koupi této platformy Microsoftem, a to poté, co prezident Donald Trump pohrozil banem této vysoce populární aplikace v USA, a to hlavně kvůli pochybnostem o datech, která aplikace sbírá a kam je ukládá. Zpráva, kterou vydal ve středu The Wall Street Journal poukazuje také na fakt, že TikTok v některých případech shromažďoval i adresy zařízení Android uživatelů, a to i přes řadu ochranných opatření, z které společnost Google zavedla. Tuto taktiku sbírání MAC adres Google specificky zakázal a aplikaci z TikTok se ale opatření, které Google nastolil, podařilo obejít a dokonce The Wall Street Journal poukázal na fakt, že TikTok používal k obcházení těchto opatření dedikovaný systém. Ta MAC adresa byla schovaná v balíku informací, která aplikace. Od uživatelů sbírala, a to většinou za účelem nějaké reklamy, a uživatel dával povolení k sbírání těchto informací. TikTok sbíral MAC adresy uživatelů 15 měsíců, a to od data svého vzniku až do listopadu minulého roku. Zatím není tedy jasné, jestli se tato praktika dělá i na telefonech iPhone. Google se momentálně tímto prohlášením zabývá a není úplně jasné, jaká bude jeho reakce. Každopádně sbírání MAC adres zařízení. Je podle oficiálních politik zakázáno jak pro Android, tak pro iOS. Není také jasné, jestli toto zjištění nějak ovlivní koupit TikToku Microsoftem, který se zdá být už blízko dokončení. Oficiální termín předtím, než by měla být aplikace v USA zabanována, je 15. září. Zběr dat ze strany aplikace TikToku je bez pochyby nežádoucí z pohledu uživatelů, ale zdá se, alespoň na základě dostupných informací, že to byla ze strany organizace, která stojí za tou aplikací zcela vědomá aktivita. Velmi často předpokládáme, že v momentě, kdy jde o nějakou nežádoucí činnost nebo zranitelnost, dostane se do aplikace, která je publikována jenom nešťastnou náhodou. Jak ale ukazuje poměrně zajímavý výzkum, který publikovala společnost Veracode spolu s organizací ESG, nevždycky je tomu tak. V rámci tohohle výzkumu dotazovali obě zmíněné společnosti celkem 378 organizací ve Spojených státech a Kanadě. Šlo o organizace, které se aktivně zabývají vývojem softwaru a bezpečností a ptali se jich, jestli někdy publikovali nebo do produkce instalovali aplikaci, respektive její verzi se známými zranitelnostmi. Výsledky toho dotazování byly poměrně zajímavé, protože celkem 48% organizací prohlásilo, že se v jejich případě jedná o relativně běžnou praxi. Pouze 14% dotazovaných institucí nebo organizací se vyjádřilo v tom smyslu, že nikdy vědomě zranitelný kód do produkce nepustila nebo nepublikovala. Za zmínku stojí, že ze strany těch institucí, které někdy vědomně zranitelný kód publikovali nebo nasadili do produkce, pouze 49% z nich se vyjádřilo v tom smyslu, že tak činili na základě zhodnocení dané zranitelnosti a zvážení všech rizik, která jsou s ní spojená a vyhodnocení těchto rizik jako minimálních. Čili v 51% případů nejméně nedošlo k tomu, že by ta zranitelnost byla nutně nízká svou závažností, ale ten půjč do produkce nebo publikace zranitelné verze aplikace byla způsobená buď tím, že se blížil nějaký deadline, nebo zvýšenou finanční náročností odstraní té zranitelnosti, kterou si daný projekt už nemohl dovolit. To poslední, čím se s vámi dnes rozloučíme, je informace o reportu, který publikovala americká NSA spolu s FBI. Jedná se o report, který informuje o specifickém malvérovém toolkitu, který byl nazvaný Drevorup. Jedná se o malvérový toolkit, který je určený ke kompromitaci Linuxových systémů. NSA s FBI zmiňují, že tenhle ten toolkit je poměrně sofistikovaný a obsahuje vedle command and control serveru ještě implant, který se dá instalovat na koncové stanice, v podstatě backdoor, který má relativně velké schopnosti z pohledu exfiltrace dat nebo ovládání koncového stroje. A vedle toho obsahuje tenhle ten malvérový toolkit taky vlastní rootkit na úrovni kernelového modulu. Díky tomuhle tu se potenciálně dokáže ten výsledný malware na infikovaných stanicích poměrně dobře skrývat před detekcí. V rámci té zprávy, která byla publikovaná, nezmiňuje NSA ani FBI, jaké cíle byly zasažené tímhletím malvérem, ale jednoznačně říkají, že za ním stojí ruská spravodajská služba GRU, respektive APT skupina 28. Lze předpokládat, že tenhle ten toolkit byl využitý v rámci nějaké sofistikovanější špionážní kampaně. Nicméně pokud byste chtěli sami své systémy chránit před něčím podobným, doporučení, která poskytla NSA jsou, používat na Linuxových systémech kernel novější než verzi 3.7, což je verze z prosince roku 2012, takže nic až tak problematického, spolu se Secure Bootem, respektive vynucenou kontrolou podepisovaných modulů kernelu. To by mělo v podstatě všem systémům umožnit zabránit infekci ze strany tohohle malwareového toolkitu. To je od nás pro dnešek všechno, dámy a pánové. Děkujeme, že jste se k nám připojili a doufáme, že se k nám připojíte i příště. Naslyšenou.